Ahoj, já vás vítám u dnešního vlogu. My jsme dneska vstávali v 6, ale dostala jsem se z postele až v 10. Povedlo se mě Nalču ještě na chvíli přemluvit, pak si ji na chvilku vzal rendě a já jsem se úplně krásně vyspala. Takže skvělý začátek neděle a hádu si udělat něco k snídani. Tvořím ovesnou kaši, mám tady uvařený vločky jenom ve vodě, odměrku tady toho proteinu vanilkového, ananas, ještě nějaké oříšky a možná si to ještě trošku přisladím datlovým syrupem. Ještě jsem se tam přidala goji a konopný semínko. Dostala jsem už asi před měsícem, možná dvěma skoro, balíček od Balíčku zdraví. A ty věci jsou fakt super, takže jsem vám je chtěla takhle ukázat. A teď to jdu všechno sníst a pak vám ještě řeknu o tom proteinu. Často se mě na proteiny ptáte a já jsem s tímhle vážně spokojená, už mám takhle jenom trochu na dně. Co se týče složení, tak tam je hrachový, rýžový a quinoa, proteinový izolát, chia protein, pak ještě extrakt z goji, acai, maca, vanilkový prášek a slazeno stevii. Musím říct, že mě osobně fakt přijde moc dobrý, ale samozřejmě to může každým chutnat trošku jinak. Voní po vanilkových rohlíčkách a nenechává takovou pachuť jako třeba jiný proteiny, co jsem měla. Mají ještě příchuť čokoládovou, myslím, a jahodovou, to jsem neskoušela, a dají se objednat i malý pytlíčky, jakoby jedno porcový, kdybyste to prostě chtěli vyzkoušet, kdybyste třeba měli strach. Tohle je půlkilovka, mají ještě i větší balení. A málem bych zapomněla, že jsme se domluvili pro vás na 15% slevu na celý nákup. Nechám vám to napsaný, ten kódík i odkaz na e-shop dole pod videem. Nalča tady natáčí první video, říkala Rindě. Jak vám to jde? No, dobrý. Budeš jí dobovat pak, nebo? Yeah. Teda. Nechceš radši najíst, Nelly? Asi ne. Pěkně to mlátí, co? Jo. Tak se rozloč, kočko. Děkuji za zhlédnutí, čau. Dej to odběhl. Chtěla jsem vám dát jenom takový malý update k tomu, jak se s Nelinkou máme, protože jsem si v nějakém z předchozích videí trošku stěžovala, že je to teďka nějaký náročný a posledních pár dní je zase super. Po dlouhý době třeba 4-5 dní v kuse má dobrou náladu, což fakt dlouho nebylo. Ona je to pořád jako na houpačce, ale tam to už trvalo fakt dlouho. Taky má Nelinka nový bodíčka, protože už jsme velikost 3 až 6 měsíců obměnili za velikost 6 až 9. Takže to je nějaká, jestli to je kolikátka, Nelly? Protože už to je 73. Možná? No. Nelly, co to tam je za mimčo, viď? Vyrazili jsme něco nakoupit. Máme tady i Rendu. Protože on toho víc unese, on říká, že chodí na nákup jenom kvůli tomu, aby to mohl nosit, ale my to prostě tolik neuneseme s Nalčou. Tak co mu zbývá, že jo? A my docela rádi chodíme, si myslím, na nákup pěšky, protože z toho auta to pak taky musí někdo vynosit do toho čtvrtého patra, takže takhle toho aspoň nakupíme tolik, kolik toho unesem. A v obchodech Nalču strašně zajímají stropy. Že vyhazují ty černý. Hrndě tady dává žampiony do látkového pytlíku a pak ty vidíte pána, jak má každý rohlík v pytlíku zvlášť, prostě snad 20 pytlíků v jednom malém košičku. To je jako mě teda štve. Jdeme se kouknout, co nám taťka uvařil k obědu. Ne, Lísku. No tady má hodně práce, taťko. Ne, má tam sluníčko. Na knížečce. Dnešní oběd vařil Rendě. Nevím, jestli nám prozradí, co v tom všechno je, ale směs různých fazolí byly různě barevní. Bílá, černá, fialová, červená. Pak různá zelenina, kokosový mlíko tam je, kari cítím. A protože se nechtělo úplně už vařit žádnou přílohu, tak tady máme kousek bagetky. Máš v tom nějaký tajný fígl? Nebo to je tak, jak jsem říkala?
Vařit všechno, ano. Fazole jsme namáčeli už včera a vařili jsme je docela dost dlouho, aby byly měkký, zeleninka všechna jenom nakrájená a všechno společně v takovém kotlí. Dnešní odpoledne bylo opravdu takový klidný rodin, že jsem se už i odmávala, jenom jsem se nechala obočí. A protože jsem teďka nějaká taková popínkovaná, tak abych tu pleť moc nezatěžovala. A venčím tady myju. Protože už strašně chtěla ven a potřebuji ostříhat. Ostříhat? Tak jsem ji vzala ven, aby na to měla lepší náladu. Nevím, co tady, hledá, ale vy to asi tak vidět nechcete. Krásně svítí sluníčko, už to, už je nízko. Takže jdu domů udělat něco k večeři a zase se vám ohlásím třeba zítra. Máme tady pondělí. Dneska mám strašně chuť fakt na něco takového čerstvého, takže tady mám ananas, banán, hrušku, broskev, dám si do toho nějaký semínka a bude to skvělý. Nelčo, co to tam děláš za srandičky? Dobré ráno, Nelly. Ty jsi teda blázínek. Yeah. Tady je někdo z divokých vajec. Nasypala jsem si tam slunečnicový, dýňový a sezamový semínka a budu to mít takový zobání asi na celý dopoledne. Musím nejlepší ještě dotřídit oblečení. Minulej týden jsem protřídila ty bodíčka, ale úplně jsem zapomněla třeba na mikinky nebo tepláky, tak aby nám tam zbytečně nezležely věci, které už stejně nejsou. Co pak tam je zajímavého? A že jsem vám chtěla ukázat, minulý týden jsme zase obtiskovali nožičku, to děláme každý měsíc. Vzniklo to vlastně trošku náhodou, kdy jsem takhle ty papíry chtěla pak rozpůlit, takže jsem zkoušela to, co nejhezčí, tady nacvaknout na tu stranu. Jsem to pak dávala babičkám k Vánocům ještě s fotkama. A protože mi jeden zbyl, to jsem si říkala, že bych vlastně to mohla dělat po každý. Za prvé mi taky zbylo v tom tiskátku. A na to, že oni říkají, že to asi na 10 obtisknutí, tak já myslím, že už jsme s tím to nacvakali tak 20 nebo 30. Kupovali jsme ho v DM, už jsem vám to asi někdy ukazovala. No ale přijde mi to prostě hrozně hezký. No. Jen jak jsem to pořádně nějak jakoby nedávala k sobě, tak se nám sem asi nebude vejít celý rok. Ale nevadí. Tak takový tip. Myslím, že to je taková památka fakt za pár. Objevili jsme ideální polohu na stříhání nechtu, protože Nelču to fascinuje, ona na to ráda kouká, takže jí stříhám nechty tady v té poloze a jde nám to skvěle. Nelinko, máš hotovou pedikuru? Půjdem i na manikuru? Ale to tě hodně naštval asi ten média. Víš? Chceš něco říct? Ty jsi teďka dlouho nic nepovídala, víš? Se to schováváš jenom pro nás. No. Máme, Jo. Neni, teď jsem chtěla říct, že mi Nelinka spí už 20 minut, ale něco jsem tam slyšela zarechtat, tak se jdem kouknu. Ona většinou doma moc nespí, protože prostě spí radši venku a spí v noci a tak se vám jdu. Dobré ráno, lásku. Ahoj, ahoj, ty spinkala svý, ano, maminka zrovna chtěla říct, jak spinkáš dlouho, ty se probudila. Bylo období, kdy jsem si myslela, že musím s Nelinkou na několik hodin ven, prostě dopoledne, odpoledne a samozřejmě, že je lepší s těma dětma být venku kvůli vzduchu, sluníčku, všechno. Ale já jsem pak prostě ty věci úplně doma nestíhala a když už byl doma Rendě, tak jsem mu jenom, jsme se tu Nelču tak jako přehazovali a netrávili jsme ten čas pořádně spolu, takže jsem si říkala, že některý dny prostě obětuju a budeme dopoledne doma. Stihnu třeba s Nelčou aspoň trošku něco poklidit a pak prostě to odpoledne budeme moc trávit všichni společně a nebudeme muset ani uklízet, ani prostě... No, vařit, jo, ale prostě bude to takový jakoby víc v klidu, protože jsem kolikrát se prostě ráno snažila tak rychle vypravit, že po cestě jsem si vzpomněla, že jsem se nevyčistila zuby, nebo jsem se nenasnídala a bylo to prostě taková zbytečná hoňka. A protože... K obědu mám zbytek od včera, tu směs s těma fazolkama a zeleninou a uvařila jsem k tomu rýži. Bylo to včera moc dobrý, takže se na to těším. Nelča zase na chvilku usla, takže to možná stihnu i v klidu sníst. Nesmím říkat, že Nelča už spí dlouho, nebo něco takového, protože je to normálně zaklínadlo na probuzení.
Dnešní odpolední svačku mám takovou zdravější. Okurku, mrkev. A tohle jsem dělala včera z těch fazolí, co byly i v obědě. Pomazánku. Oni fazole sami o sobě jsou takový docela dost bez chuti, takže jsem pak osmahla pórek a žampiony a rozmixovala do toho, dala trošku hořčice, soli a je to fakt výborný. Včera jsme měli takovou trochu teplou a bylo to taky dobrý a teďka jak je vychladzená, tak to je fakt... Je to teďka s tou nalčou jde zase všechno trošku líp, tak i konečně mám trochu čas jako jíst normální věci. Fakt jsem někdy prasila nebo jsem třeba večer zbouchala celou tabulku čokolády, protože jsem měla takový pocit, jakože ten den je za mnou a potřeba jsem nabrat třeba ještě nějakou energii, abych něco udělala nebo prostě jsem nechtěla jít hnedka spát. Já doufám, že už je to za nám, až začnu trochu jíst zase líp, protože občas přibude nějaký rypavý komentář, ale to mě je docela jedno, ale necítím se teďka úplně dobře. A vlastně od porodu jsem něco zhubla a to si myslím, že jsem zase už nabrala, teď nemám chuť se vážit, protože mě to asi akorát to mrzelo, takže zase doufám, jestli něco začnu dělat, hlavně kvůli sobě a tak, no. My jsme se teďka krásně asi 2 hodinky prošli i s Rendou, Nalča se prospala a už pádíme domů udělat něco k večeři. Dnešní den je zase super. Teď se přemlouváme, kdo odemkne. Já to vidím na Rendu, Renda to vidí na mě a on nechce zmizet. Nechci, to je strašce brány, to nemůžu projít. Tohle se pokusím dělat nějakou večeři, pečený brambory, avokádo, tempeh, rajčata, samý dobrý věci. Takže tram tarada, tempeh, avokádo, černá sůl, sezam, rajčatový salát, jenom sůl, pepř, olej lněný a kapka citronové šťávy, brambory pečený na plátky a s paprikou, pálivou, sladkou a majoránkou. Myslím si, že skvělá kombinace. To bude pro dnešní... Aha. To bude pro dnešní video všechno. Můžu se za chvíli chystat do postele. Mějte se krásně. A ahoj.